Takže Tomáš Kout o Bootstrap 5. Ahoj, ještě jednou ze studia Dejvice. Já tady mám připravenou přednášku, která byla přichystaná na předposlední, no vlastně poslední pražský sraz, který už teda nekonal. A říkám to z toho důvodu, že i za těch 20 dní, co teda od té doby, od toho 11. března uplynulo, došlo k změnám. Ten vývoj v Bootstrapu 5 je teďka horečnatý, jedou teda jako blázen. Takže ty věci, které jsem měl připravené na tu přednášku před měsícem necelým, už vlastně některý neplatí. A k tomu se dostaneme. Můžeme se ptát, vy se můžete ptát, proč se vlastně bavit o Bootstrapu dneska v roce 2020. Spousta lidí na Bootstrap jako nemůže mu přijít ani na jméno. Na druhou stranu si troufnu tvrdit, že asi většina z vás ho zná, ať už jste ho použili nebo ne. A další důvod, proč si myslím, že stojí za toho se o něj trošku zajímat, je i to, že pořád patří mezi absolutně nejrozšířenější frameworky nebo knihovny na webu. To vyplývá z ročenky Web Almanachu, která vyšla loni na konci roku, kde teda Bootstrap drtivě jako vede v tom rozšíření na webu. Má tam těch 27% a druhá nejrozšířenější knihovna Animate.css, která už je specifická, má specifický použití, má pouhých 6 a někdejší velký rival Bootstrapu má 2,5% a ty ostatní knihovny, které tam v tom výčtu jsou, to se dá prokliknout. Ty ostatní knihovny, co tam jsou, jsou pak už pod 1%, takže ten Bootstrap to samozřejmě velmi, velmi drtí. Moje prezentace vychází z článku, který jsem napsal pro Frontend Garden Adama Kudrny, takže všechny odkazy, všechny ty obrázky nebo screenshoty, co tam budou, se dají najít i tam. Je to tam samozřejmě i popsáno víc do šířky, do hloubky, než já budu mít tady prostor, takže koho by to opravdu zaujalo, tak se na ten článek může podívat na Frontend Garden. A tyhle ty odkazy tam taky najdete. Další ročenka, která to potvrzuje, že Bootstrap je pořád jako velmi, velmi používaný, je ročenka State of CSS za rok 2019, což je teda varianta nebo obdoba State of JS, které je možná známější. A když si proklikneme tohleto, tak Most Used Technology podle nich je Bootstrap, ale jenom o prsa to vyhrává před SASem a na třetím místě je BEM. Tak to jsou nějaký lehký argumenty, proč se třeba Bootstrapem zabývat. Možná budete mít i další, proč se třeba naopak Bootstrapem nezabývat, ale to si bohužel řekneme až příště někdy u piva. Jak mě Martin zkoušel z těch verzí, tak já jsem si sestavil tu tabulku, to je ona. Z ní vyplývá několik zajímavých věcí. Ano, pamatoval jsem si dobře 18. leden 2018, kdy vyšla oficiálně verze 4. Co z té tabulky vyplývá je, že všechny liché verze, nebo obě dvě, které zatím vyšly, to znamená první a třetí, vyšly 19. dubna. To je ten důvod, proč já si myslím, že chtějí stihnout tu pětku vydat taky 19. dubna, aby dodrželi nějakou magii čísel. Co z té tabulky ještě vyplývá je, že s každou novou verzí Bootstrapu oni odstřihli jedno IEčko. Z toho ovšem vyplývá smutný fakt, že vlastně i ta verze 5 by měla podporovat IE 11. Ovšem, co se nestalo, tohle platilo ještě před tím měsícem, když jsem si chystal tu přednášku na offline pivo, ale oni se do toho pustili a za těch posledních 21 dní tam přibyly komity, který to IEčko vykostili a oni ho pohřbili pro Bootstrap, což je docela fajn zpráva, takže můžeme počítat IEčko jako oběť, která padla koronavirové epidemii a to je celkem oběť vítaná, i když samozřejmě jenom v rámci ekosystému kolem Bootstrapu. Ale i tak si myslím, že to je pořád jako významný hřebíček do jeho rakve. Ale to, že to udělali až na poslední chvíli, taky zároveň znamená to, že nějak se to bohužel nepromítlo, nějak to nevytěžili v tom samotném kóru, takže úplně nechápu tenhle zvrat, proč tomu došlo až takhle. Tím, že tam to IEčko podporovali do poslední chvíle, znamenalo, že museli udržovat ten kód poměrně konzervativní, takže nečekejme žádnou revoluci. Grid, myslím tím mřížku layoutovací, pořád zůstává stejný, jak ho známe z Bootstrapu 4, čili flexboxový grid, takový paradox. Jediné, co tam je za novinku v tom flexboxovém gridu od Bootstrapu, je nová utility třída G, GX, GY a tak dále, která vlastně simuluje chování CSS gridu, to znamená vytváření těch mezer, těch příček, to znamená té vlastnosti gap nebo grid gap, kterou si můžeme nastavit CSS gridu. Funguje to nějak na principu, že ono to těm prvkům call, které známe z Bootstrapu, přidá nějaký záporný margin a tím tam vznikne ta,
ta příčka. Takže na CSS Grid si hold musíme počkat asi do Bootstrapu 6, jestli nám někdy vyjde. Každopádně s nástupem CSS Gridu si myslím, že to čím je Bootstrap, pokud je ještě stále lákavý, rozhodně by neměla být layoutovací mřížka, protože CSS Grid nám nabízí daleko větší škálu možností. A to, co je na Bootstrapu možná dneska nově daleko lákavější, než bylo v jeho začátcích, což byla ta layoutovací mřížka, jsou utility třídy. Ty se objevily v Bootstrapu 4, a je to velmi mocný nástroj, samozřejmě to kopíruje to, co známe z Tachyons nebo z Tailwindu a z dalších podobných frameworků postavených na utility třídách. Bootstrap do té pětky zařadil nové API, sasovské API, jestli se tak dá říct, kdy pomocí sasovských map dostaneme možnost si nastavit vlastní utility třídy, pokud by nám nějaký chyběly, a současně si budeme moct taky povypínat ty, které používat nechceme, a tím zredukovat teda výslednou velikost generovaného CSS, což je taky jedna z věcí, která se Bootstrapu vyčítá, ale samozřejmě pokud člověk sáhne po frameworku, tak vždycky musí počítat s nějakým kompromisem, musí počítat s tím, že mu bude jakoby vnuceno něco, co třeba to třeba nepoužije. Ale díky tomuto APIčku, které tam teda v pětce přibyde, dostaneme zase větší možnost, jak si to upravit, uspůsobit ten framework sobě nebo svému projektu na míru. Abych dopověděl, to APIčko, který takhle zapíšeme v těchto mapách, nám vygeneruje takovéhle CSS, čili když to ještě vrátím zpátky na ty dva slidy, takže můžu si nastavit název té třídy, která se vygeneruje, řeknu, pro kterou vlastnost to má být, a můžu tam dát buď jednu hodnotu, nebo teda další pole hodnot, které se má vygenerovat. Můžu tam ještě doplnit, pokud si vygenerovat třeba ty breakpointové třídy SM, varianty SM, MD, LG, XL, tak jak je v Bootstrapu známe. Takže takhle potom vypadá to finální CSS. To je asi taková největší změna, co se týče CSS Bootstrapu, takže skutečně žádná závratná změna. Já tady mám otevřenou schválně stránku, takhle bude vypadat homepage Bootstrapu 5. A takhle vypadá 4, jo. Až budu takhle překlikávat, tak schválně najděte 12 rozdílů. Ne, že by nebyly, ale asi tak se od sebe liší to CSS, jo. Tak zpátky do prezentace. Co ještě se změní CSS, je barevná škála, která je mnohem pestřejší. Současně všechny tyhle odstíny, které jsou vidět tady na tom obrázku, je lze použít pomocí utility tříd, což je celkem fajn. Ty možnosti teďka byly dost omezený. Tak, to bylo CSS, to hlavní, co se změnilo, bohužel to je všechno. To hlavní, co se změnilo, ale je to, co je pod kapotou, to, co není na první pohled vidět. To možná už jste slyšeli, že kromě toho IEčka, což je čerstvá novinka, zařízli v Bootstrapu i jQuery. jQuery je sice dead, ale ne úplně. Pozor na to, ne úplně. To znamená, Bootstrapu se do dneška inicializují komponenty javascriptové tímto způsobem přes známý dolar, pově to bude takhle ve Vanilla.js, všechno je přepsáno do Vanilla.js. Nicméně kvůli zpětné kompatibilitě je ten JavaScript napsaný tak, že pokud ty jejich pluginy najdou v objektu window přítomnost objektu jQuery, bude možný používat, budou pořád platit ty starý známý zápisy kvůli té zpětní kompatibilitě, to znamená v tomto zápisy vám pořád budou fungovat. Co je ještě možná větší jako posun vpřed, to je, že všechny javascriptové pluginy v Bootstrapu budeme moct používat jako ES moduly. O těch nám dneska prý poví něco víc Martin Michálek, takže já si na to docela i těším, protože pořádně nevím, o co se jedná, takže se těším, že se konečně dozvím, proč je to tak úžasný. Kdo to už ví, tak už se může těšit, že v Bootstrapu najednou budou ty pluginy takhle modulární. No, a tady je dotaz z publika. A co z toho jako vyplývá? Mirek se ptá, co z toho jako vyplývá. Několik uzávěrů. Znovu opakuji, nekoná se revoluce, ale pouhá evoluce. Ztrácí se ten význam systému pro layout, protože ten už je vlastně velmi překonaný tím novým CSS gridem, čili nativními možnostmi dnešního CSSka, obzvlášť když už nemusíme se babrat s IEčkem. Větší pozornost nově dostávají utility, já si myslím, že si to i zaslouží. A Bootstrap je mnohem, mnohem modulárnější. Jaký bude Bootstrap 6? To je taková otázka na závěr, spíš k úvaze, co by se tam mohlo změnit. Pokud teda vůbec někdy nějaká Bootstrap 6 vyjde, pokud pětka není nějakou labutí písní, tak je pravděpodobné, že se tam objeví CSS Grid. Otázka je jak, jestli tam bude
ta layoutovací mřížka postavená na CSS gridu, anebo, a to je myšlenka, na kterou mě převedl Dan Serb, abych se nechlubil cizím peřím, že by se tam spíš mohl projevit a líp projevit CSS grid pomocí právě utility tříd. Tak jako už dneska tam máme hezky zapracovaný Flexbox pomocí těch utility tříd Flexboxových se dneska Bootstrapu dá velmi rychle pouhou úpravu HTML postavit poměrně složitá, komplikovaná responsivní komponenta, tak možná to je ta cesta, kterou se vydají, uvidíme. Podle těch ročenek, těch statistik, o kterých jsem mluvil na začátku, to vypadá, že na paty šlape Bootstrapu nejvíc Tailwind, což je právě framework postavený na utility třídách, takže uvidíme. Pak, co mě ještě napadlo v souvislosti s tím zaříznutím IEčka, je to, že pravděpodobně větší prostor dostanou custom properties, nebo možná marketingově známější jako CSS proměnné, které by pak ten Bootstrap mohl zjednodušit nějakou tvorbu témat, kdyby nějakým elegantním způsobem je zapracoval ty CSS proměnné custom properties, kdyby tam nějak zapracoval. Protože oni tam sice dneska jsou, ale jsou tam pouze nadefinované pro barvy, ale nijak se v tom CSSku nepoužívají země i z toho důvodu, že ještě donedávna, opravdu před 3 týdny, ještě podporovali to IEčko. Tak vešel jsem se do 12 minut, já vám děkuju za vstřícnou pozornost. A těším se někdy na shledanou, na viděnou v offlineu. Hele, mám tady pár otázek. Ano. Ještě pro samozřejmě všechny posluchače, můžete psát otázky do chatu, zodpovíme. A tohle jsem se trochu bál, protože tahle otázka je taková trochu těžká na to ti přečíst. Ale Martin Večeře se ptá, jestli se neblíží se utility třídy už attribute style, class rovná se opacity pomlčka 75 versus style rovná se opacity dvojtečka tečka 75. Tak je tam samozřejmě nějaký rozdíl ve specificitě, to je asi jasný. Pokud se bavíme o tady tom, samozřejmě asi postavit celý web na utility třídách, já bych do toho asi úplně nešel. Mně se právě líbí to, jak to má udělaný Bootstrap, že on kombinuje utility třídy s nějakýma, jak to říct, těma modulama, když to popíšu. Čili pro mě nějaký psaní CSS vychází nejlíp kombinace nějakých samozřejmě stavění komponent, ať už pomocí nějaký jak se to říká, z té jiné specifikace, metodiky, jako je BEM nebo něco podobného, a doplnit právě o ty utility třídy, aby člověk nemusel furt vymýšlet nové a nové modifikátory, ale spíš si tam nafrkal, když je potřeba nějaká rychlá úprava, nebo ale klidně i trvalá úprava, ale prostě je zbytečné kvůli tomu vytvářet nový modifikátor, spíš tam používat ty utility třídy, protože když se podíváme na nějak naše stylopisy, tak drtivá většina pravidel, která zapisujeme, se týkají box modelu, nějaký paddingy, marginy, furt pořád do kolečka. Kromě nějakých třeba výchozích, které samozřejmě by měly být nastaveny jednotně, tak když jsou nějaké změny, tak se tam hrajeme tady s tím a není nic jednodušší, než tam fláknout utility třídu a tím to srovnat, než psát CSS, kompilovat, deployovat a tak dále. No, deployovat musíme vždycky, že jo, ale je to pro mě jednodušší způsob. Čili já vidím tu cestu v té kombinaci. Rozhodně si nemyslím, že by bylo fajn jako stavět na tom by komplet. Asi by to šlo, ale je to skutečně teda pak už se to blíží tomu psát všecko do stylu s tím, že teda, jo, no, všecko do stylu. Asi tak. Nemyslím si, že to je cesta jako jenom takhle. Jasně. A pak je tady teda jako docela záludná jako od Davida. Jestli používáš Bootstrap, případně co z něj? A mě právě ještě napadlo, ty taky školíš Czechitas, nebo tak ještě než zodpovíme otázku, je jednodušší jakoby nějakého juniora naučit Bootstrap? No, jak bych to řekl, takže když jsi ke školení. Rozhodně si nemyslím, že by bylo fajn učit začátečníka nejdřív Bootstrap a neříct mu nic o HTML a o CSS, protože sice by se asi naučil něco dělat, ale z mýho pohledu by měl vědět, proč to dělá, co se tam děje. Máme jeden takový rychlokurs se zmíněným Danem Srbem na VŠE a máme tam dvě odpoledne za semestr a v tom prvním odpoledně děláme prostě HTML, CSS čistý a v tom druhém ukazujeme Bootstrap. Je to samozřejmě rychlokvaška, je to jenom nějaký doplněk nějakého semestrálního předmětu, takže takhle to tam řešíme. Teďka školím dlouhodobý kurz Czechitas pro začátečnice, 12 týden. A o Bootstrapu tam nepadne ani slovo. Učí se psát CSS, myslím si, že to je tak správně. Jo, jo, a věřím, že potom třeba na základě po těch 12 týdnech, kdy projdou nějaký ty základy CSS,
bych jim ho klidně ukázal, že když si pak chtějí něco rychle postavit, tak můžou použít ten Bootstrap. Ale ono naučit se ho používat dobře taky pak je na nějaký dlouhodobější kurz. Já dokonce mám pocit, že Čekýtas Luděk Roleček v Brně, myslím, že to má taky dlouhodobý kurz, 12 týdenní a navazující jako na tady ten základní. Takže nemyslím si, že by to byla správná cesta člověk, lidi učit rovnou Bootstrap. Jasně, protože já když něco dělám na Bootstrapu, tak si vždycky jako dozvím úplně další nové věci, které jsem předtím nevěděl o tom Bootstrapu, takže je to fakt takový kolos, řekněme, je to velký, kolos. Že znát ho dokonale je samozřejmě těžký. No a potom se vrátíme teda k otázce Davida, jestli používáš Bootstrap, což předpokládám, že ano, a případně jako co z něj, jaký ty moduly nebo komponenty a podobně. Já jsem to tam zapomněl zmínit, že vlastně na co vlastně ten Bootstrap se dá použít. Jako, vždycky skončíme u toho, jako jestli na tom stavit weby nebo ne. Asi dřív to mělo velký význam, když nám to pomáhalo v dobách, kdy nefungoval ani Flexbox. Ta layoutovací mřížka pomocí floatu, tenhle ten hex starý, dobrý, tak to nám hodně pomáhalo. Většina z nás, pokud použilo Bootstrap, tak zejména kvůli tomu, ale to už odpadlo, to už tak důležitý nebo tak zásadní není. Takže co si myslím, že nastavení jakoby webu bych to asi úplně nedělal, protože pak člověk časem zjistí, pokud to je nějaký větší projekt, že stejně tam máš spousty svých věcí a začneš ten framework ohýbat, což je vždycky bolestný a nechceš to dělat. Takže na to bych to nedoporučil. Na co bych to doporučil rozhodně a na co to používám je nějaký rychlý prototypování, tam, kde prostě nejde o nějaký vzhled a jenom rychle něco postavit. Tam obzvláště utility 3D je nádhera, protože jsem pořád jenom v tom HTML souboru, mastím to tam, připojím si třeba před CDNku aktuální verzi Bootstrapu a jedu. A za chvilku mám nahozený krásně funkční prototyp, na který se může kdokoliv odkudkoliv podívat. To je jedna věc. Druhá věc, a to se taky často opakuje, to není nějak z mý hlavy, je administrační rozhraní. Tím, že zase vůbec vlastně ten Bootstrap, jinak jsem teďka se připravoval ten článek a tu přednášku, tak oni od začátku razej tu svoji myšlenku zjednodušit stavění webů. A vlastně všechno se snaží dělat tak, aby člověk vlastně nemusel psát JavaScript, že vlastně většina těch základní použití i těch JavaScriptových komponent je přes data atribut, ano, přes data atributy HTML. A CSS bys taky vlastně neměl psát, protože by si měl poradit buď tím, že použiješ dneska utility třídy, nebo přidáš ti správný komponentový třídy. A když už potřebuješ sáhnout do CSS, tak si nastavíš třeba jenom ty nějaký proměnný v tom SASu a vygeneruješ si nějaký třeba svoje upravený téma, ale ideálně bys neměl vůbec psát CSS. Čili měl bys zůstat v tom kontextu HTML. A na tu administraci, kde zase nepotřebuje nějaký originální design, se to velmi hodí. A ve větším týmu, kde máš třeba programátory, který jako třeba se o to starají a nechtějí psát CSS, a ty nechceš prostě řešit nějaký stylování nějakých výpisů a formulářů, taky tam prostě nahodíš Bootstrap, vysvětlíš jim nějaký základy, anebo jsou schopni si to v dokumentaci najít a jsou schopni si to spravovat, aniž by to se dostávalo do nějakých jako podob, kam bys asi jako koder nechtěl, aby se to dostávalo. Kdyby si psali sami CSS-ko. Jasně. A když teda mluvil o 5C, tak jestli jsi v ní už něco zkoušel a na co se nejvíc těšíš? Neskoušel jsem v 5C ještě nic, pravidelně vlastně používám jenom tu čtyřku, tu aktuální, takže v 5C jsem si s ní hrál v rámci přípravy toho článku, takže jsem si jako rozchodil u sebe, díval jsem se, co tam je, ale jak jsem říkal, na tom CSS se skutečně moc nezměnilo, takže tam není moc co zkoušet, maximálně to APIčko na ty utility je jako větší novinka, takže ne, s 5C nemám zkušenost. A co, na co bych se těšil? No a poslechnu se teďka Martina Michálka, aby mi vysvětlil, v čem jsou úžasný ty moduly. Aha. A třeba se těším na ty moduly. Rozhodně jsem rád, že odpadla ta závislost na jQuery. To jsem určitě rád. To se mi líbí. A to je chválím. A chválím i za to zaříznutí IEčka. Na to se těším. To by mohlo už trochu... Ať se to rozšíří samozřejmě. Změnit zase nějaký jako boom nebo nějaká větší změna v tom webu. Nejlepší by bylo... Kdyby IEčko zaříznul Facebooček, že jo, to by bylo asi úplně nejlepší, ale to zatím se ještě nestalo. Jenom padla tady od Josefa otázka, jakou máš definici juniora? Ty jo. To je jako hodně, hodně taková jako filozofická otázka, kdo je junior, kdo je developer. Ty tím, že vlastně učíš jakoby v Čekytas, tak vlastně tam přichází většinou junioři, takže řekněme, že junior asi nemá žádný nebo nulový zkušenosti. To nejsou ani juniori, to jsou úplně začátečníci, to ani nejsou junioři. Vlastně my bychom je měli dostat na úroveň juniora, ale nemyslím si, že za 12 týdnů
to je jako junior, ale opravdu junior, jako ty holky ve vší úctě jako dělají velký pokroky, ale junior už by měl mít nějakou zkušenost, si myslím. Měl by už prostě mít za sebou nějaký baby, klidně zbastlený, tak začínali jsme tak všichni, ale měli by nějakou takovouhle zkušenost, no. Měl by být prostě, myslím si, že junior by měl mít nějaký základy, pošáhný a měl by být schopný prostě samostatný práce, samostudia, umět si najít dokumentaci a samozřejmě být připravený k tomu, nebo jako, jak to říct, být připravený. Určitě junior by měl být připravený k tomu, že oni to povede, nebo že bude ještě někde opravovat, mu něco vysvětlovat, ale měl by pro něco umět. Není to úplně, že by junior prostě jenom si rychle něco přečet, podíval se na 3 videa a hurá na to, jo. Takže bude mě, junior by prostě měl mít základy pošáhný a měl by mít za sebou nějaký doručený projekt. A poslední otázka, která předpokládám k Čekytas. Kolik času učíte lidi HTML a CSS? Ale tam je zase otázkou určitě na jakou úroveň, že jo? Jako poměr času HTML a CSS, no tak co si budeme povídat, HTML, když jako do toho člověk jako jde dál, tak v podstatě se furt opakují nějaký elementy a pak už jenom si stačí říct, no tak takhle si píšou elementy, máš párový tagy, máš nepárový tagy, takhle si píšou atributy. A pak už je to furt do kolečka, plus nějaký speciální případy, že já nevím, another list musí být vždycky v nějaký konstrukci, nemůžeš to psát, jak chceš, to samý pak třeba pro tabulky. A jinak tohle HTML je vlastně poměrně jednoduchý a velmi rychle to ty začátečníci jako vstřebají, tím si jako poradějí. Kde se totálně zaseknou, je vždycky to CSS, tam jako člověk jako zabředne, konec konců s tím se potýkáme i my pokročilejší junioři, protože já mám furt pocit, že jsem taky junior v mnoha ohledech, že vlastně to CSS nás kolikrát taky vypeče do dneška, takže tam se to jakoby zesložiťuje, takže ano, větší část se samozřejmě učí to samotný CSS. Ještě jsem se tady přečetl jednu, jako ano. Sice budem trochu přetahovat, ale je tady naprosto skvělá otázka, jo. No. Nebo komentář, že Bootstrap občas chtějí klienti, kteří si pak web chtějí spravovat sami a nechtějí riskovat, že se budou šťourat v nečitelném kódu. Což jako no. I já se s tím setkávám, že vlastně přijde jako klient a řekne jako a že jo, postavte to na Bootstrapu. A já řeknu jako normálně na Bootstrapu nestavím, protože a dám jim nějaký důvody. Má cenu jim jako takhle argumentovat, když děláš jako fakt zakázkovej web? To jo, těžko říct, no. Tak jako, jestli ten klient je motivovaný tím, že pak se to ale do toho chce sám šahat, a nechce psát se, chce si tam hrát s těma, nevím, třídama nebo s tím, tak musí se smířit s tím, že mu to teda nějak jenom jakoby postavíš, nahodíš a odezdáš, protože pak už asi bych jakoby odmítnul jakoby mu za to ručit nebo nějak mu to po něm opravovat. Takže jestli ti to nevadí dělat takovým způsobem, tak proč asi ne, no. Pokud máš svoje důvody, proč na Bootstrapu neděláš a on to po tobě chce, no tak si prostě nedohodnete. Já jako bych se asi do toho nenechal nutit, pokud by to byl můj případ. Kdyby to nevadilo, zase furt já nemám pořád problém, protože a říkal jsem to, že vlastně to použití Bootstrapu pro běžný zakázkový web, možná pro nějaký firemní prezentaci jednoduchou, asi by to šlo, ale opravdu, co využiješ Bootstrapu na normálním běžným takovýmhle webu, nějaký prezentační pro firmu, je layout. Mm-hmm. Pokud tam je nějaký formuláře, tak to je super, ten Bootstrap je fakt prima na to, že opravdu tam ty formuláře postaví hrozně pěkný a hrozně jednoduše, jako rychle. To je fajn. A jinak jako nevím. A pak utility třídy nějaký jako ladění nebo něco, jo, ale ten jejich styl a pak nějaký možná komponenty, no, tak jo, asi by to šlo použít nějaký jednoduchý prezentační web. Ale jak by to mělo něco složitější, tak bych to taky nedělal, určitě ne. Jasně, takže využít hlavně ten grid, ve kterém je vlastně síla toho Ten grid, formuláře a pak tu možnost těch utility tříd a mimochodem ono už od Bootstrapu 4 si může člověk nalinkovat, buď samozřejmě celý Bootstrap, to platilo od jak živa, ale může si právě nalinkovat jakoby hotový CSSko, CDNky, buď právě jenom ten grid, anebo právě jenom třeba ty utility třídy. Takže prostě už opravdu furt to vedou tady tím směrem, že si člověk může vzít jenom něco, protože od začátku se Bootstrapu hlavně vyčítá to, že dostaneš 150 kilobajtový CSS-ko a máš všechno, co a použiješ z toho 5%. Jasně, super. Takže se s tím pracovala takhle. No, tak snad jsem věděl. Začátek jsme začali dřív, než bylo v programu, ale teď jsme to dobře natáhli, takže já ti děkuju. Já taky děkuju. A měj se krásně teda, možná se podívej do chatu, ještě tam je pár nezodpovězených otázek, tak třeba zodpovíš v chatu. Dobře. Tak jo, tak ahoj. Ahoj.